fotíme, jak to převrátí na druhou stranu. No. No, tak to nepostavíte takhle jasně. A už jo, už se chytla. A hop, jde na druhou, dívej. Jo, zapůjde. Ne. S tím traktorem měl popojet do hajzlu, nebo... Ještě je tam moc. Tak teďka měl zvednout teď čelo. to zavřít a ještě vybrat. No. Vybrat maniťákem. To by měl zavřít, teď to má jenom na těch. Na řetěze. No, to není silový, ne? To není jako, jo, jako Ne, řetězem. jenom řetězem, no, protože když je to na řetězech, tak řetězem by to mohl přetáhnout. Troška by tam to, no, on by to mohl vybrat víc. Teď s tím maniťákem měl sakra daleko. By to neměl na sobě. Zas nebyl tam z meze dole. Tam jsou gumy, tak to lehne na gumy zase. Poproutí se něco jiného. To nepůjde, to bude furt vyjíždět. Půjde, teď už půjde. Na druhou stranu. Ne. Teď mu to zlomí voje, dívej, úplně. Víš, jak je zlomený? Ještě kousek, ale ona tady váha se, tam byste neměla... To bych chtěl popustit, kdyby popustil ten traktor trochu. Ten traktor, no, aby se ty kola srovnaly. Ať popustí ten traktor! To je dobrý, ona ta váha je tady na té straně, to se A nepřevrátí. ono je zvolí to voje. Ono ho nepustí, dívej to voje. No. Popust traktor trochu! Je, to lehlo na voje. No to je totálně prdeli. No. Chce to tady, chlapi, máte tam dole stoličky, tady to vyskládat, protože aby člověk nemusel sedět v traktoře. Kino. Se to poje. To nespadne tam, to se nám vysype maximálně. To se opře o ty gumy, abych to trochu pustil dolů, aby se to srovnalo. To nikam to nelehne. Oni to chcou zavřít teď? Vedle tebe neprojede, že já? Ani z jedné strany. Ono je to úplně jedno. Tak bych se jenom naplnila, zase by si stála. Kabínu mají šikovně udělané na té 500, že? Čeho to je, Čardi? Aby to zavřelo. Kdo to nahraje tobě? Přijedu, už to má jednou nahraný. přijedu z České televize, vole.
se mělo zavřít hnedka na zemi a ne teďka vymešet jako jiný ve vejšce. Trháš hadice! To nechytne. Teď by měl. Jde na piči tady to. To se ohejbá. No. No jo, možná, že se mu to podaří. Skočí zpátky. Dobrý, ještě tam jsou ty gumy, vole. A to boje teda je v prdeli. Bude hotový. To je za prčavku. No co asi, vole? Ten krám žlutý, vole. Šéfe, máš tam druhou.